Dámy a pánové, moje jméno je Nogi a já vás vítám u hry Warface. Už jsem ji dlouho nehrál, takže vůbec nevím, jak se hraje. Ne, dělám si prdel. Ale dáme si nějakou speciální operaci, takže si dám tohle. Hoši, můžu vám říct, že tady konečně už ve Warface nejsou Vánoce, takže tleskám. To už bylo na čase. Protože to bylo fakt jakože bullshit. Aby tu byly ještě v únoru Vánoce. Jo, takže už tu nejsou Vánoce. Má přijít do Warface nějaký nový update. Zítra asi, protože nějaký restart serveru, to jsem teda zvědavý, co to bude jako. No a má přijít nějaký nový update, jsem se dočetl, člověče, no. To jsem teda zvědavý. No už by to mohlo jakože načíst, protože se těším, protože jsem speciální operaci ještě ve Warface nedělal. Možná jo, ale možná si na to, nepamatuju. No jinak dneska ještě dáme CSGO. No a tenhle Warface dneska. No takže tak, dámy a pánové. Čekáme, než se připojíme do hry, to mě tu vždycky strašně baví. A zdá se mi, že ta zbraň je nějak divně daná v tom Warface. Nemám tak náhodou špatně nastavené rozlišení obrazovky. Sakra, já bych to celé teď vypl, to je blbý. Uvidíme, já asi si spravím nastavení obrazovky, protože ta mně se zdá, že ve Warface nikdy nebyla tak blízko ta zbraň. Že byla trošku dál než vždycky, to je divný, dámy a paní, to je divné. Asi se na to podívám za chvíličku. Tak, dámy a pánové, konečně nám načetla nějaká mapa. Chtěl jsem tam tu, ale tam ta nechtěla načíst. To čekal jsem 3 minuty a nic prostě vůbec. Furt to hledalo hru a prostě nešlo to vůbec nic. No, takže máme tuhle mapu, no, co se radě, to je jedno. Ježíš Maria, ale mohli by se už ti dva buzíci připojit. To je neskutečný, no jo, no. To je fajn, jestli tam budeme jenom 3 nebo 4. To je fakt super. No, no hurá, už se načetl kolega. A půjdeme na to. Tu řezba. Já, a takže dneska speciální operace s Nogim. Jasný, dámy a pánové. Už by to fakt mohlo načíst. Už se těším, až resetnu ten... ten Warface kompletně, protože to je PDS. O, tak jsme tady. Ty jo, to jsem zvědavý na tu mapu. A já jsem si myslel, že mám změněné... O, to je Rusko! To vypadá jak Rusko, dámy a pánové. No tak to bude sranda. To je ten Černobyl, bez tak. Dámy a páni. Protože tady ve Warface je přímo mapa ruská a tam je Černobyl. Což je nátěr a tohle vypadá... O, co to je? Tamto. Ty bláho, dámy a páni, tady jsem... Jo, jednou jsem tu vlastně hrál na téhle mapě. Mně se zdá, že mě tady myslím nesmí vůbec zabít. Už by tu mohl přestat kecat ten sráč. Vůbec mi ty jeho kidy nezajímají. Skočím, hopí. Jo, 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 dámy a páni, tady je... To je ruská mapa. Dobrý. Jestli by to náhodou nebylo... Kde jsou ti kreténi, vole? Já jsem se tu nějak po... Já jsem se tu nějak... Posekal. Ty vogo, kurma mám jít? Pro boha. Jo, tady je kolega. On bude, doufám, vědět, i když asi neví taky, ale jo, tady. Ty vole. Co to šlo? Parchanti. Hustý, dámy a paní, takže speciální operace s Nogim dneska. Warface, jinak tam ve hře tady. Ano, máme nějakou ruskou mapu, člověče, a vypadá to dobře, ty brďo. Já jsem si myslel, že mám změněné rozlišení obrazovky, já nemám. Je to nějaké přiblížené, ta zbraň, ale nevím proč. Tyjo. Mi se ten kom možná bude sekat, protože tady to, tady tahle hra. Mi... O! Tady jsem se to respamnul, what the fuck? Co to bylo? Jsem se respamnul někde v říti. To je divný.
otevři to. Oh, ty dveře moje upadly. Ty vole, vy si vůbec nevšímáte těch týpků, vole, vy jste kreténí, vole. Hrajem to normálně s klasickýma hráčema tady tohle. Ale v životě jsem neviděl takové cápky, ty vole, ve Warfaceu, to mě poser. Ty parchanté, vole, on jde na mě s nožem, vole, to je hajzl. No jo, to jsou rusáci tady tohle. Ty hustý. Co jsou ti zelení kreténi? Ty vole, to mám taky zabíjet, ježiši maria, tady jich je, kurňa. Dámy a paní, to je teda přestřelka. A já to tu všecko vykylím. Ne! Vy došli na boje? Kurva, to si děláš prdel teda vhodnou chvíli. Mohl bych se ošetřit? Ježiš, já jsem na štěně hodil granát. Já se potřebuji ošetřit. Jo, ošetříme se, dámy a páni. Ostal jsem na v prdel. A docela bych potřeboval náboje, sakra. No, nechci tu lítat s devítkou, no, ale co se dá dělat, takže si tam dám dvojku. Ty vole, proč se to furt někde respawnuje, to mi pesere. A dejte mi náboje, kruci. Mám? Nemám. Wait! Ty vole, tu běží jak jitrnica. Nic toho by mi dal náboje. Kurňa, to mám kolítat s devítkou, mi chceš říct? A už mám náboje. A jenom 30? Není moc dobrý. O, co to bylo? A divné, že se vždycky respawnem někde jinde. Ty brdě, tady bude asi dobrý přestřel. Dobrá přestřel. O, co to je? Co to je? Ty vole! To je, dámy a páni, to je teda krutý, to je krutý. Parchanti, vole. To je krutý, to je fakt speciální akce, tomu říkám teda speciální akce, ty vole. Ty vole. O, máme 10 kilů, nic moc, ale nogi se snaží. Nečekal takovou akci, ty brdě, že tady skočí ze střechy, ještě nás tady oslepí, ty vole. Další parchanti, co to je? Co to je? To jsem ve Warface v životě neviděl, takové moduly, nebo co to bylo, ty kráso. Já chci jít pryč, odsaď to tu je úplně psycho. Ježišmarja, o, tady je. To je velmi vážné, tady toto, dámy a pánové, ježiši. Kurvici, co to bylo? Ty brdě, fakt, no má ruská mapa. Tak to jo. To by mohl být Černobyl, jestli tady je to takové kolo. No, kolo. Tam je spíš takový kolo. Co to je za moduly, do prdele? To není naše, hoši. Byste měli killy, ty vole, co to je? Takové lítající nějaké mrtky. Což já tě ve Warfaceu neviděl. Ti budu, dámy a paní, ale ta mapa je moc pěkná, ale fakt mi se líbí. To vypadá jak topoly, ty stromy. Jo, tady je moje žigul. Jo, tak to je, se fakt na ruské mapě. A sakra, máme tady dva. Potížisty se zákonem. Tak pojď. Co to je? Dámy a paní, já z toho nechápu to dneska. To je jak speciální operace. Tam abych nelez. Ty vole, to mají zabezpečený celý nějaký hustý. Nikdy jsem nedělal tyhle speciální operace. A ode dneška to začnu natáčet, protože to je velmi zajímavé, jak vidíte, no. Mně se to líbí. Ty blaho, tady, hej hoši, to tu je fakt jak, kdyby se tu kdysi něco stalo. To bude ten Černobyl 100% a jestli tu přijde něco ještě horšího, než jsem viděl, tak mě mrdne. Jenom slyším vzadu vrtulníky, což se mi nelíbí. Tady máme vykřičník, o, právě proto. Doufám, že mi se najdou a dojdou na boje. Ty brdě, to jsou parchanti, odkaď to pořád skáčou, pane bože, oni co jak ze zoologické zahrady puštění, ty vole. To si děláš prdel. Co to je za parchanti, to jsi ještě neviděl ve Warface, ty vogo. Kdyby tohle byl deathmatch, tahle mapa, tak to by byl nátěr, to vám říkám, to by bylo hustý, dámy a pane. O, další. Ty brdě, odkaď oni lezou. A máme 20 kilů právě. Ty vole. To si se děláš prdel? Co to vidím? A právě. Tady je nějaký kulomet, který šije? No piče, to nevypadá dobře. A ještě mi došly náboje, výborně. To jsem si vždycky přál. Mám to udělat? Jo. Tak jo, pomožte mi, chlapi. Už jste znišili to? Hustý. Ty vole, tady těch vojáků je do prdele. To je psycho. Pořád tu někdo do mě sere, ale dá boje. To je něco i na vrchu, to si děláš srandu.
To je operace, dámy a páni, to je velmi zajímavý. Operace Rusko, ty vole, protože tohle je ruská mapa, jak vidíte. To je, to bude 100% ten Černobyl, dámy a páni. Já jsem to viděl na YouTube, jak to nějaký hráč hrál, tuhle mapu. Ale tohle jsem fakt nečekal, aby tady byly takové střílící mrtky, ty vole. A ještě k tomu tu jsou zabezpečené všechny průchody, takže to tu budeme muset trošku se prostřílet. Ty vole, co si děláš prdel? To je řezba. To je kurva řezba, už zase. Mě došli na boje? Ne! To jsme totálně v píči. Ne, to by tak nešlo. Tak, aspoň že tu mám tu devítku. Jo, dej mi náboje, dobře ty, dobře, děkuju. Pochopil to můj tým, kolega z týmu, že nogi potřebuje právě náboje, já jim tady vykylím, vole, mozky. Hajzle, já ti dám takový nůž, vole. Ty parchante. Jo. Ale zdá se mi, že se to docela seka, protože tam mám ten Steam zapnutý a ta hra nefíčí přes Steam, což se může teďkom právě hádat, takže jestli se to bude sekat, tak sorry. Měl jsem to vypnout, jsem čurák. Ale teďkom při takové dokonalé přestřelce nemůžu. Ty vole, to je masakr, dámy a páni, to je masakr. Tohle mi asi přijde na ránku do píči, nemám náboje, help me. Já se ošetřím aspoň. Kurva, to jsme fíči. Já jim tam pošlu granát. A dám jim tady dárek. Kurva hovno. No, budem si muset vzít tu devítku, já nechci zomret. Je! Yeah! Já jsem je zabil, všech tři naraz. Já jsem jim tam dal minu, totiž dám já páni. Pojď, ty smrde. Že ty seš tady nějaký poběžný, kurva, ty tu budeš furt do mě srát, vole, z toho balkonku, do prle. Sadí si radši na cigárko. Ty vole, to je parchantů tady. Já tady nechci umřít, já si tuhle mapu docela užívám, dámy a páni. Kurva, odkaď furt lezete vy do prdele, pičo, tam je nějaký vchod, pičo, z Narnie ve skříni, nebo já nevím, vole, odkaď to furt lozí. Kurva, dej mi náboje. Help me, my friend. Vole, dupek, potřebuji náboje, please. Ne, nedá mi náboje, prostě ne. No, děkuju pěkně, to jsem chtěl, přesně tohle. Ať umřu, jasný. No ošetří mě, ošetří mě. Kurva, medic! Do prdele medika zavolejte! To si děláš prdel, že už nehraju. Medic! Medic! Udělejte mi první pomoc někdo. Do píče! Ty vole, oni tu dávají bombu, to si děláš prdel. Ty píčo. Zavolejte medika někdo! To si děláš prdel, tu není nikdo medic! O, už! O, dámy a páni, to už! Už má mají náboje, to je pěkný, ale tohle je stop pro Rusko a nechápu, co je tohle! Co to je za o, to je dron, pičo! What the fuck? O, ty drony mě zabijí, do piče mě ty drony zabijí! Kurva, je ten dron, ty kundo, vole, ty pičo. O, to se má rozbít, oni na to úplně jebou, to jsou chují. Ježišmarja, mám nějaký zelený face, kurva, co jsem zombík. Pičo, co? Zase mi blíká internet, nechápu to, proč, jako, to je really. To dělá ten Steam, ten bordel, a nevím proč. No jasně, teď mi to úplně zajímá, když jsem se tu sekl a chodím sám, to je výborný. Co je do piče? To nechápu, dámy a paní právě. No tak ať mi to zabije, ty vole, jo, no jo, jasný. Tady bude asi je to? Jaderná aktivita, do píče, já už jsem na to asi přišel. Proč to dělalo? Tu je, no jo, tak proč nemáme nějaké masky? Tu bude asi to, že? No jasný, jdi to jasný, tenhle znak je úplně jasný. Co se mi tam teďkom před chvílí stalo, dámy a pánové. A tohle nevypadá moc přátelsky, a kurva. Jo, je to Rusko, už to poznávám podle těch aut, dámy a páni. Hustý. No, to jsem nečekal, hoši, pěkně jste to tam ujebali. Protože tohle taková nastraž... No jo, fakt že jo, my jsme v Rusku a tady je vlastně... No jo, ty vole, Černobyl, my jsme fakt v Černobylu. Tak to jo, dámy a páni, to je masakr. Tahle mapa, jako užívám si to a zároveň mě to tu docela hodně překvapuje. Hodně překvapuje.
Tady tyhle operace budem dělat častěji, to je fakt hodně zajímavější než nějaký deathmatch. Do prdele! Parchanté, vole. Hoši, nebojte, já vám pomůžu. O. Cože? Ty ses vzal odkač? Ty pičo, tam byli dva! Ježiši! Parchanti? Nechápu, proč mi pokaždé blíká to, jak kdybych neměl připojení k internetu. Nechápu. No jo, oni potřebují ten restart serveru. Co to tu po mně sere? Za modrý monstrum. Pičo, to je Star Wars, nebo co? Asi jo. To píči. To se snad jiný dimenzi světa. No dámy a páni, tu je to velmi zajímavé. Nemáš náboje? On nemá náboje, to je kokot. Kurma, máme jít? No tam abych nešel, protože tam je radiace a mě to malem zabilo. No, což mě zabilo. Došli ti dva píčusové. Jak po schodech nahoru? Aha, jo. To dá rozum. Hoši, ale dejte mi někdo náboje. Jo, už mám náboje, hustý. Ty vole, tu těch parchantů je, kurňa, to je hustý. Tady se prostřílet kolikrát, dámy a páni. Ale tohle je fakt zajímavý. Hodně zajímavý. No, respamlo mě to někde v říti. To děláme od znovu? Ne, ne. My jsme někde na střešně, ty vole, co tu mám dělat? Já nevím. Ne, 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 ty pičo, co tu je? Ty pičo. To si děláš prdel, jak to prdí, vole, do mě tady. O, já jsem to rozbil, dámy a paní, já jsem to... Ty pičo, co to mají tady na té střeše? Kurva, a ne jeden. Oh my god, tak toto je velmi zajímavé, dámy a paní, to je teda kurva situace, ty hajzle. Já ti dám, že budeš střílet po mém týmu, do prdele. Ty vole, to je hustý, tak toto jo, to jsem nečekal, dámy a páni, to jsem fakt totálně v hajzlu. Ježiši Maria, co to zase letí na nás, to si děláš prdel. To tu je akční kurva, jak Cobra 11. Ono to vysralo takové malé drony, nebo co to je? Co to je? No do píče. Tak tahle mise je... Co to ze sebe sere? Co to ze sebe sere? Jsou to sere lidi? Ty píče, co? Ty vole. To letadlo normálně kadí lidi, vole. To se děš do... Poser, vole. Jo, to kadí lidi. Píče, zmrdí. Nemám náboje, help me. My friends. Náboje, please. Please, náboje. Ty píčo, to je v dobré situaci, mi došli náboje, to je velmi výborný. Já vám tady dám dárek, já vám dám, vole. Naboje, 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 prosím, prosím. Jo, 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 děkuju. Zabil, on je dobrý tady, ten je dobrý. A ještě se potřebuji ošetřit. Počkej, ještě aj jeho ošetřím, když mi dal náboje. To zní jako týmová práce. Tak pojď. O, nepotřebuje. Ale jo, potřebuješ náboje, potřebuješ to. Kurva. To letadlo má sere lidi, viděli jste to? Já to seru. Masakr. A ještě to brutálně střílí. Kurva, jak tam zničit tuhle mrchu? To nepůjde asi... O, počkat. Tady tohle jsem potřeboval. Ty mrtko, já ti dám, vole. Já bum. Ona uhla, ta děvka. To jsme fíči, já jsem právě promarnil poslední náboj, abych to mohl zničit. O, tady ještě jedna. Výborně. Ty vole, to ser lidí, to je neuvěřitelný. Já to zruším, neboj. Ale... Je to náročný, musím počkat, když to bude začne jebat do nás, počkat. To je hustý. Neser pořád ty lidi! O, já jsem to zničil, dámy a paní. Ne, to máš, kurva, ne, to je nějaké nesmrtelné, do píče! Zbrde. Tak tomuhle říkám Warface, dámy a páni, ty vole, já vám dám. Vystřílím to tu všecko. Potřebujeme další, RPGčko, vypadá to tak aspoň. Pojď. Pojď, odserem to, kámo, odserem to, pojď to odsrat, do píče, kam furt utíkáš? To je pěkná mrtka, když se to tak hýbe. Potřebuji to zamířit, pím, to je mrtka. Sakra. No tak tohle je náročný, dámy a páni, se trefit do toho obrovského, vole, srací letadlo. Pičo, neser furt ty lidi, to je v prdeli. Jo, jsem mrtev. Děkuju. Respavnem se. Ne. Ty mrcho, já ti dám, že budeš srát lidi. Pipičo, když do toho vystřelím, tak to rychle uhne. To je kunda. Tak ještě jeden náboj. Zas připojení k internetu blíká, nechápu do piče, co s tím je. Sorry, zas prosté slova, ale tohle mě rageuje. Protože tady máme vážnou situaci a nechápu, proč tohle vždycky blíká. Kurva, dejte mi to RPGčko někdo.
Jde jak uhneš, kundo. Vím, to je mrtkovina. Jak to jako zrušíme? Do piče. Přestaň srat ty lidi, ti říkám. Jasný, to je výborné. Tady na té střeše je to fakt super. Mhm. Nejhorší je, že to letadlo nejde prostě odmrdat, protože když do něho vystřelím, tak už... Jo? Už se do něho někdo trefil. Výborně. Výborně, ale já jsem mrtvý, což mi sere. Ale já jsem se snažil, já za to nemůžu. Kurva, aspoň někdo odcerte to letadlo, vole, vy tu střílíte jak kokoti. Místo, abyste odjebavali to letadlo, aby to nesralo ty lidi, protože nechápu, jak ti lidi z toho normálně serou, normálně lezou. Oh, nice, to se jim povedlo. Oni to zničili. To byl zharkopter. Ty vole. On mě tu ničil lopatou, to mě poser. Ty vole. A už mě respawnete? To je šílený, dámy a páni, tahle mise, to je fakt šílený. A už bych se mohl, dejte tam, ježišmarja, jasný. Máš tam bombu, tak ju respawní. No, vidíš to, že to jde. A kde jsem já? Ty vole, to je v prdeli. Oni musí přijít na další checkpoint, abych se respawnul. Což už asi nepůjde. Jo, půjde. Takže operace Rusko pokračuje. Hlavně nesmíme jít nikde trošku bokem, protože tady je radiace. To je dost prdeli, dámy a páni. Ty vole, to jsem nečekal, takovou misi. Tohle bude 100%, dámy a páni, ten Černobyl. 100%, protože jenom v Černobylu je ještě zbylá radiace. A taky, ty vole, tady vás je. Tam je, to je hotová přestřelka. Ale tahle mapa se mi líbí. Ale docela to dělá i husí kůži, jako dámy a páni, tahle mapa, je to psycho. Docela tuhle misi prožívám, hodně. Hodně prožívám tuhle misi. Jinak zapomněl jsem vám říct, že natáčím na klasických 60 FPS. A ještě k tomu na 1080p HD, takže jak to víte. Ty vole, už zase to tu. Co to je? Já jdu do piči. Co to je? Tak to mám dost. To ještě k tomu nejde zničit. Ty vole. Neříkej mi, že budeme muset jít tam nahoru a budeme to tam kropit něco. Jo, to musíme zničit RPG. A kde je RPG? Já žádný RPG nemám. RPG v piči. Ty zmrde, vole. To je tak vtipné, když někoho odjebete granátem, vole. Tady ten je nobák, no, co srdě. Ty vole. To je masakr, dámy a páni, já z toho ani dýchat nemůžu a pořád tu něco sere lidi. Já nechápu, co oni na těch zádech mají, že oni tak dokážou lítat. Ty hajzle, jeden. Ty vole. Ty vole. To je teda hustý. Oni ho zabili. Můžu ho ošetřit ještě? Kurva. Už jsem taky mrtvý, to je fajn. Člověk chce pomoct. Ježiš, my tu ležíme jak dva buzranti. Respawn. No dobré, jdeme na akce znovu. A je tu, a tam je, tam je, tam je. My musíme vzít... Parchante. Musíme vzít to RPG. A musíme zničit tady tu kundovinu. Počkej, já to zničím hned. Plesk. Jo? A někdo tu do mě si dal. Kurva. Už jsme to zrušili. Pěkný. Ten jeden se odpojil. To je teda dobrý kreten. Tahle dobrá, tak hustá mapa. Ty vole, co se tady děje, hoši? Tohle jsem ještě ve Warface nezažil, takovou mapu. Nevím, jestli to je novinka, ale asi ne, ale je to hustý. Ježišmarja, vy jste nobáci. Tady máme jít, ne? Ještě ze zadní strany. Jo, to je klasická... Ruská přestřelka, že vás zajebou ze zadu. Výborně. To je masakr teda. Ne, neříkej, že tu budou ještě tyhle obstřelovací hovna. Ty pičo. Tak to je moc. Dělejte s tím něco, kurva. To nejde. No, to je sranda. Jsme tu, oni nás tu teda pěkně dostali.
do pastičky, kurňa, to je teda dobrá pastička. Ty vole, dívejte se, jak ti lidi mají střílejí do vzduchu a potom to přiletí za zpátky, co to je? To je masakr, tahle mise, to je masakr, ne! Ne! To mi neříkej ani z prdele, že to bude teďkom ještě do nás jebat. Jo, bude. No ty pičo, toto ne. Já se potřebuji ošetřit? Jasný, teďkom když se ošetřu, tak umřu. To je fajn. Nic, potřebujeme RPG. Kde je? Kde je ta kunda? Počkej, já to tam zkusím přehodit přes to, což nebude. Ty smrde. Ty vole, to je teda mise, dámy a páni, to je masakr, masakr, ještě tyhle odstřelovací sračky, co nás takhle odjebávají, to je masakr. Můžu ho zachránit nebo ne? Nemůžu, to je škoda, já bych ho docela rád zachránil. Kurva, ale musíme si hlídat záda asi. Ty vole, přestaňte pořád lítat, vysráčí, ty vole, to je psycho, tahle mise. Ale hovno. Mně se zdá, že ti dva ještě ani jeden neumřel, což je divné. A dostal jsem ještě k tomu křeč do nohy, což se mi bude strašně dobře hrát, díky. O, je hustej tady ten týpek. No jo, já za to nemůžu. Ty vole, co oni to mají za zbraně? To má neskutečné zásobníky. Tak tuhle my si doděláme, dámy a páni, ale jenomže já jsem dostal křeč do nohy, což je blbý. Hodně blbý. No jo, oni musí projít další checkpointem, abych se mohl respawnout. O, už se to otevřelo, takže teď si respawnem. To je pěkný. Jo, jsme tady. Pokračujeme dále. Ty vole, tady je to akční, ty vole, to je psycho. Ne, ten jeden tam zůstal, to je dobrý teda. No tak dělej. No, to je pěkný. Ty vole, kde to oni tady mutujou lidi, nebo co? Co to je? Ty vole, tak tahle, z téhle mise mám právě dost. Co tady máme dělat? Mhm, takže jsme právě v pasti. Výborný. Jasně. Tak jestli nás to teď udusí... Ne, to nás vlastně čistí od té radiace. Jo, takhle. A nebo je to naše... Co to je? Co si děláš srandu? Co to je, dámy a páni? Tomuhle už docela přestávám rozumět. Neříkej mi, že vyrábíme robota nebo něco, to vypadá zajímavě. Tak z téhle mise mi docela, lítá mraz po zádech. To je psycho. Jasně. Vy, abyste nebyli akční, vy dva. No, no to nejde otevřít, že? Aha. No a něco se děje. Ale co? O, co to je? Co to je? Co to je? Je mám jít dovnitř? Nemám jít dovnitř. Ale bylo tam něco nechutného, dámy a paní. Ježišmarja. Ty respawny mě tu serou. On je mrtvej? Jo, vlastně to není náš, to je v pohodě. Ty vole, tady jsou roboti! Já to mrdám! Tak tohle je fakt hustý, dámy a pánové. Další checkpoint. To mám radost. Ty vole, máte docela dobré kladiva, hoši, kde jste to vzali? Ten má hustý kladívko. Ty vole. Co děláš, ty kreténe? Já se snažím tady. Ty vole, odsaď lezou ti roboti. A zabít. Oho, oni to trochu přehnali a zabíjí je to. Kurva! Tu si děláš srandu? Ne! Oni mi pomáhají. Ty piče, co to je? Co uměle vytvoření lidí, nebo co? Tak tomuhle říkám speciální díl, dámy a páni Warfaceu, to je masakr.
Kdybych to věděl dřív, kurňa, budeme se muset rozběhnout. Ukážu, děláme sledíček. Jo, pěkný. Ten Warface začíná být čím dál víc zajímavější. To je teda masakr. Já doufám, že ta hra nebude řvát, protože to nastavení bylo celé nějaké přejebané, když jsem přišel do Warface. Tak, tady máme další checkpoint. Ne, zas ty lítající sračky. To se mi nelíbí. Jo, ale je to 100% dámy a páni. Černobyl. Tady tohle. Je to 100% Černobyl a taky že jo. No to je hnus. Jdi, tady je plně radiace, ty vole. To zelený, 100%. To není dobrý. Ani trochu. A sakra, co se děje? Ne! To je hustý. To je teda hustý, dámy a páni. No tak, a ještě k tomu docela špatný místo na střílení. Aj zle, vole, oni tak rádi tím obuškem vás mlátí a zabijou vás, ty vole. Parchant. Ty vole, tady jich je. Já mám takový plán, dámy a paní, tu ještě bez tak někdo přijde. Hop. Tomu říkám přestřelka, dámy a paní, ale u téhle mise se mi ani mluvit nechce, to je psycho. Nevěděl jsem, že něco ve Warface je takového. Ale to vidíte, to je sam... Co to? Takový bug, zajímavý. Prostě tady je to sama radiace, to je hnus. Dost hodně radiace, jo. Pěkný. Právě mi radiace zabila. Ale já nevím, co mám dělat. Aha. To je tam je radiace, ty vole. Ty zelená místa je radiace v téhle hře, ty vole. To jsem nevěděl. Ty vole, vás tady je. Tomu říkám přestřelka. No z toho za chvilku budu dobrý rank, ty bláho. Jak to vypadá? Já jsem poslední, jo, no to je fajn, když se tak snažím. Ty vole, ta radiace to tu zaplavuje. Tak jste kreténi? Oni to tu nomad na schvál zaplavujou, čekuj. To nás tu teda pěkně už to přestalo téct. Ty vole, dámy a páni, to je mise. Kdy tohle skončí, do prdele, už to trvá 29 minut a 55 sekund. A došly mi náboje, výborně. Nezbývá mi nic jiného, než je tu jebat k nožem. To je teda přestřelka pořádná, je jich tu na nás docela moc. To je, ty vole, to je mise jak blázen. A nevím, kdy tohle skončí, tahle mise je fakt neuvěřitelně dlouhá. Já jsem zase mrtvej, to je v prdeli. No tak když mi dojde náboje, tak to je složitý, že? To je fajn. Další checkpoint se až respawnem. A tady ta přestřelka je fakt šílená. Já vždycky umřu, to je v prdeli. A tahle mise je fakt zajímavá. A ještě kdo tuto radiaci zaplavujou, to jsou parchanti. Ty vole. To je hustý, no. By mě zajímalo, jako kde je další checkpoint, jako kudy to bude pokračovat, to by mě fakt zajímalo. Když tady jsme totálně v slepé uličce. A přes tu zelenou zónu nemůžeme přejít, protože to je radiace. Ty vole. Tak jo, dámy a páni, to by bylo asi všecko. Protože to je neuvěřitelně dlouhá mise. Teď doufám, že se vám videjko líbilo. Sdílujte, lajkujte nebo dejte odběr. A... předem říkám, že si toho moc vážím a předem děkuju, takže čau, protože tahle mise bude ještě trvat hodně dlouho, fakt už ten let's play má
pomalu půl hoďky, ale což je tak max pro mě, že bych natáčel po té půl hodince. Tak jo, nebo možná uvidíme, jestli to ještě. Jo, tak jo, zatím čau, to bude ještě nadlouho tahle mě.